chtěl bych další pivo. Today's topic is visiting the Czech Republic for the first time and practicing some common questions that locals might ask you. Hi everyone, I'm Teresa and welcome to my channel. Let's begin. Tohle je Alvin, můj kanadský student. Alvine, proč a jak dlouho se učíš česky? Učím se česky 2 roky a začal jsem se učit česky, protože myslel jsem, že česky zní zajímavě a hezky a zní jako jazyk, který chtěl jsem se naučit. Takže čeština pro tebe zněla exoticky. A velmi exotický, jo. Alvine, ty jsi v Česku poprvé. Co tě nejvíc překvapilo? Jaké jsou tvoje první dojmy? Myslím, že tam je stereotyp, že Češi nejsou přátelský, ale objevoval jsem, že stereotyp není správný. Objevoval jsem, že Češi jsou přátelský a chtějí pomoct. Perfektní. Jenom malá poznámka, side note. Objevit would be discover, like Christoph Columbus objevil Ameriku. But I think we wanted to say more like find out. We still understand. And if you want to say I found out that, you would say zjistil jsem. Zjistil jsem, Češi jsou přátelský. Perfektní. Další otázka, 3. otázka. Jaká místa se ti nejvíc líbila v Praze? Moje oblíbené místo v Praze je Vinohrady a taky Vyšehrad. Mám rád Vyšehrad, protože výhled je velmi krásný. Before jumping into another question, here is a quick reminder about my Czech language course. You've probably noticed that Czech has different endings and there are different grammatical charts, which can be practical but also quite boring, and you might quickly lose your motivation to speak Czech. Therefore, I created a targeted Czech cases course where you can master all the system of Czech cases naturally and in a fun way through short stories, and also on your own pace. Besides mastering Czech cases, you'll also learn some basic vocabulary and some basic grammar. There's a trial version, so feel free to check it out. The links are down in the description box. V jakých situacích jsi použil češtinu? Upřímně nemám příležitost, abych použil češtinu v Kanadě, protože tam nejsou hodně lidí, kteří mluví česky v Kanadě, ale teď v Česku můžu například jít v restauraci a v restauraci můžu použít česky. Takže teď v Praze si mluvil česky v restauraci, na poště, když si kupoval pohledy, to jsi mi říkal? Ano. Takže každý den tady trénuješ češtinu? Každý den snažím se studovat češtinu, ale upřímně někdy jsem trochu líný. Jako my všichni. Jaká nová slova nebo fráze jsi se tady naučil? Učil jsem se pár slov ohledně veřejná doprava. Například
výstup, zastávka, dveře, dveře na vlak. Dveře se zavírají. A tramvaj. Aha. Bonusová otázka. Co bys doporučil dalším lidem, turistům nebo studentům, kteří poprvé navštíví Česko? Doporučím, že najít někdo, který bydlí v Česku, a Třeba mě. Můžete napsat mě, můžete mě kontaktovat. A posvědčit. Procvičit? S místními lidmi. A sejít se s nimi v Praze. Přesně tak. Souhlasím, to je dobrý tip. Tak jo, Alvine, moc ti děkuju za rozhovor. Jsem ráda, že se ti v Česku líbí. A přijedeš zase? Máš to v plánu navštívit zase Česko? Chtěl bych. Dobře, takže musíte přijet znovu. Tak díky. Děkuju. That's it for this video. Thank you for watching. Let me know in the comment section what was your impression of visiting the Czech Republic for the first time. Also, if you want to practice additional materials like my interactive worksheet or simply support my channel, head over to my Patreon. The link is down in the description box. Thanks for watching and I'll see you soon. Ciao!